Takže ahoj, vás vítám u dalšího videa a jak vidíte, tak je to opět video z mého Minecraft setu Stylecraft a jsem tu společně s Killerem. Čau čau. A dneska bychom vám chtěli ukázat opět další novinku na serveru, jelikož se nám už dlouho nelíbilo, že vlastně hráči, když bojují v PvP aréně a mají málo životů, tak se ze hry odpojí, protože prostě nechtějí samozřejmě zemřít a nikdo z nich pak nedostane věci a prostě se takhle srabácky odpojí, nezabijou je, až od nich odejdou, tak se zase připojí. To, co teď budeme ukazovat, teda funguje i mimo PvP arénu a takže jsme proti tomu chtěli bojovat a vymysleli jsme věc, kterou vám teď právě ukážeme. Takže dejme tomu, že já teď, máš už tebe něco, Killere? Jo, jo, nějaký voloviny. Tak jo, takže já teď teda jdu zabíjet Killera, jo? Já jsem si teď vypnul chat, tak nevidíme, kolik má HPček. Já až budu mít málo HP, tak dvě srdíčka, jak se odpojím. Kdybych jsme měl zaplit chat, tak vidíme, kolik má srdíček. A dvě srdíčka. Vidíte, odpojil se z PvP, tady je jeho NPCčko, který mi nějak nejde, jo, a teď jsem ho zabil. A vidíte, že se mi že jsem dostal normálně jeho věci, co měl předtím. Takhle se prostě, jak jste viděli, se udělá NPCčko, může se zase připojit. To NPCčko zůstane na svém místě 30 sekund a 30 sekund máte na toho zabít a získat z něj ty věci, který jsme z něj teda získali. Tohle je novinka abyste se tohle video dělám hlavně proto, abyste se pak nedivili, jak to, že třeba tyhle NPCčka vidíte, nebo jak to, že jste se odpojili z PvP a najednou nemáte věci, abyste mě s tím nespamovali, tak tohle je přesně ten důvod, abyste o tom věděli a už se prostě neodpojovali. Můžete si to klidně i vyzkoušet, že to opravdu tak je. Ještě jsem vám chtěl ukázat jenom že vlastně doteď se hoď vydělávalo vlastně v lese, v kleji a teď jsme přidali i jeden quest tady, že máte zabít vlastně 30 creeperů, takže tady kliknete na to NPCčko a víckrát na něj klikněte a ono akceptnete quest, mě to teď píše, že není splněn, protože já už mám akceptlý, pak půjdete tady do toho Creeperlandu, zabijete tam těch 30 creeperů, ono mu to napíše, že už máte zabito 30 creeperů, že máte jít k zadavateli a tady potom k němu přijdete a dostanete nějakou částku, která teď nevím kolik činí, ale on vám to bude říkat, když si ten quest budete brát. Já se ho teď vidět nemůžu, protože už ho mám, ale to nevadí. Takže jo, to bude všechno, hlavním obsahem teda bylo, že abyste se už neodpojovali z PvP, že to nemá cenu, že o ty věci přijdete. Tímto způsobem, co jsme vám před chvíli ukázali. Takže pokud se vám toto video a tato změna líbila, dejte like. Pokud u mě ještě nemáte přihlášený odběr, chcete mít moje videa jako první, tak klikněte dole na tlačítko přihlásit se k odběru. Můžete dát taky like na naší Facebook stránku facebook.com/mc.stylecraft. A já se těším zase u dalšího videa, takže zatím čus. Čau.